Stihnul jsem doufám zmínit, že tahle hra začne být sakra ujetá už hnedka po úvodní půl hodince, že jo? Každopádně vás zdravím u další části naší Let's Play série na hru Dark Rising, teda Dead Souls, teda Dead Rising 3, to už je ten správný název. Jelikož jsem ještě neobědval a chytám trošku hlady tady během natáčení, tak já si tady jenom něco menšího ulovím s pomocí mýho novýho kopie, jestli dovolíte. Takže pozor, pozor, chytej. Výborný postřeh, ta sedla, to bude biftek jako svině. Nicméně v dnešní epizodě bych se chtěl podívat trošku mimo tu hlavní dějovou linku, kterou jsme nakousli v první části. A v podstatě bych se chtěl jenom tak podívat tady po tom městě, sesbírat co nejvíc plánků na výrobu dalších kombinačních zmrdovin, protože to je upřímně ta největší prdel, to mě baví opravdu nejvíc, co vždycky dalšího jen tak asi budu moct najít a... Zároveň bych ještě se chtěl podívat tady na jednu vedlejší misi, prozkoumat tamhle ten motel, už mi u toho trošku... Jak to tak koukám, už mi nezbývá moc času na toto splnit, takže bych tam měl asi jít co nejdřív. A potom máme ještě tamhle druhou vedlejší misi, která je v červeném piči křížku, což znamená, že by to měl být boss, neboli psycho, tady jsou to vlastně psychopati, se jim říká v Dead Rising 3, ale funguje to v podstatě stejně jako boss. Tady jsem si trošku jakože, tohle je moje oblíbená prodejna, mají tady sekery, mají tady dokonce nějaký ty čepele, mají tady speciální značky, mají tady katány, někde tady ještě určitě bude jedna katána, nebo ne? A tady už ji vidím, super, tak si vezmu, děkuji mnohokrát. Já odsud hnedka vypadnu, já jsem to tady jenom chtěl ukázat, že tady odsud jsem, tuhle zbroj jsem sehnal někde z Burger Kingu, nebo nějaký obdoby toho Burger Kingu, takže to, ale tady jsem ještě našel i, tady jsou, ukáž, jo, jsou to oni, Kung Fu kalhoty, tak ty mám teďko na sobě spolu se středověkou zbrojí, což je kombinace, která vypadá překvapivě mnohem líp, než by se normálně na první pohled asi mohlo, oh, hele, super, tak jo, nastupujem, kreténi, kdo půjde první, někdo si přece musí nasednout, to mi neříkejte, že všichni odoláte, tak, kriplkára projíždí, sorry, tohle to, já nevím, jestli jako mimo Dead Rising sérii najdete ještě nějakou jinačí hru, kde... A už tam sedí! Už tam sedí! Výborný, tak jo. Já to tady aspoň projedu k tomu motelu, OK? Tohle to vypadá jako totiž výborný prostředek, se kterým to můžeme takhle tak nějak... Jo, on dokonce mi ještě s tím pomáhá, koukám, on tam ty pracky dává. Nedávej ty pracky do těch kol, já tě varuju, vole. Skřípne ti to tam hnátu a zůstane ti tam, vole. A tak dobře, no. Co jsem ale chtěl říct je to, že jsem tam... Co se kurva stalo? Dobrý, všechno v pořádku, to jsem rád. Ups, on nám vypadnul, no, žádná škoda. Tak vypadá to, že tady to je zabarikádovaný, jak to zkusíme projít trošku jinačí cestu. Můžu do toho ještě trošku sprintovat? Ne. To je jediná rychlost, kterou máme. Do hajzu zase ty obrubníky. Tak vyzkoušíme aspoň tu kosu, kterou tady mám, ta by měla být. Ohohoho! 14 zabití na jedno kombo, ukáž? No jo, je to nádhera. Ale abychom se někam dostali a nejenom tady kuchali zombíky, tak já to tady proběhnu, teda já to vezmu skrze tu barikádu, protože tam je to nejjednodušší cesta. Ještě si tady trošku nabijeme kombo. No jo, ty zkušenosti. To budeme farmit potom. Jinak tuhle tu kosu, na tu jsem právě našel plánek v té prodejně, kde byly ty katány a ty sekery a potřebujete na ní mít normální kosu a ještě katánu a když to skraftíte dohromady, tak máte potom tuhle tu úžasnost, která pokud vím se dá potom ještě vylepšovat i dál pomocí plamenů a dalších sraček, prostě jednoduše je z toho potom naprosto zničující nástroj brutální zkázy. Tady by někde měl být boxerský, a tady je boxerská posilka. Tam bych se chtěl podívat, že tady určitě bude něco hezkýho, speciálně nějaký boxérky a vůbec celkově další věci. Dumbbell, co pak to je? Jo, jasně! Činka, tak proč ne? Posilujeme a zároveň zabijeme zombíky. Do you even lift, brah? Tak se mi to líbí. Tohle je spojení takového něčeho, prostě se nakorbíme a zároveň ještě si u toho zaposilujeme a uděláme dobro téhle z té planetě tím, že vykurvíme co nejvíc těle z těch skopovej hlav. Tak pojď, ještě si projednu. Dobrý, tak jo, jahodovej puding je tady nádherný, ale tady někde určitě bude plánek. A už ho vidím. Na minimapce jsou to vždycky ty modré věcičky, ty modrý ozubený kolečka, takže co pak to tu máme? To budu se tady nejdřív trošku uklidit, že jo? Pozor, máme zavřeno momentálně, všichni na korbenci a vůbec celkově nagelovaný svalovci budou muset počkat. Tenderizers, to zní zajímavě, podíváme se na to. Jinak už tady toho mám trošku víc, doufám, že vám budu moct ukázat všechno, co jsem našel, Jack in Box a podobně. A tenderizers, takže potřebujeme MMA gloves, čili a vejfuk. No, nejsem si jistý, co z toho do hajzlu vyleze, jako když si dáme vejfuky na rukavice, nebo rukavice do vejfuku, ale... Tady máme rukavice a vejfuk jsem tady taky někde viděl, jo, ten je hnedka tady, takže to vezmeme. A ukáž, co z toho bude, co to bude, až to bude. No tak,
Já to potřebuji vidět pořádně, ukáž. Aha, takže ono to je takový zkombinovaný. Jo! Až takhle brutální, jo? To je dost drsný. To jako, myslím, že tohle to by normálně v boxu asi povolený nebylo. Tak asi udělat trošku pohřebíkovaný, ozubený rukavice, se kterýma tady budeme rozdávat. No jo, to je pěkný. Dobře, ale zpátky k tomu úkolu, ať taky zombíky budeme moc mlátit celou dobu. To je náplň celý týhle z té hry, ale zrovna bychom u toho dělali ještě i nějakou tu vedlejší misi. To by bylo super, do prdele, to jsem zase někam naběhnul. Pardon za zdržení, já to tady aspoň využiju to kombo a hnedka se dostaneme k tomu motelu, kde by měla být, co on to říkal ten chlápek, nějaká asijská šlapka, která tam pravděpodobně bude dělat problémy, nebo celkově zjistíme. Anna! Tak jo, slečna v nesnázích, ale má tady útočný pušky na silnici, tak to je super, no. Jak se k ní kurva dostaneme? Předpokládám, že... Ha? Ona není spokojená s tím, že mě vidí. Aha, takže to byla jedna z těchto z těch čubek. No tak normálně bych řekl, slečno, chcípněte si tady klidně sama, protože mě je to celkem uprdele, umí velký plechový prdele, konkrétně teďko, ale jo, ona to tady má ještě zabarikádovaný, jo, to je úžasný do hajzu. Ale má tam plánek, koukám. Někde vevnitř tam je plánek. Já to zkusím, jo, tady přes to auto to určitě půjde, že jo, takže moje lezecké schopnosti jsou naprosto nepřekonané i v této z té těžké zbroji. Ani plátová zbroj mě nemůže zastavit. Tak jdeme na to. Doufám, že mě nebude chtít. A ona by mi mohla maximálně postříkat. Je to squirterka totiž. A to poznáte teprve až, no, když to poznáte. Wait, who are you with, huh? Are you a snitch? What? No, I'm not a snitch. What are you talking about? Why is this so important? It's not for me. It's for people like me, the ones who live off the grid because of those fascists. Aha. Takže ona je členka nějakého hnutí, který tady bojuje proti všem těm fašistům a těm nadnárodním korporacím, zlým korporacím. No dobře, dobře, dobře. Ale musím říct jako, počkej, kurva, není tamhle soška? Jak jsem jí mohl minout, když jsem tu dýma přímo les? Mi to nenapsalo ani, nebo napsalo, já jsem byl moc velký kokot na to, abych si toho všimnul, takže... To jsem nechtěl, Niku, chtěl jsem výborně, teď jsi to udělal správně, asi radši nechám tu pušku prozatím. Sice těch 36 kulek, no moc s tím neuděláme, ale lepší než nic, že jo? Sakra, ty kalhoty s kombinací s tou zbrojí, to je prostě super! That's why I have to finish, but my cannons are dried to shit! I need three more to get this done! You mean spray paint? Cannons. That's cool. Sure, I'll try to get you three. Oh. Jasně, takže o ty vole, my na tu misi máme furt tak málo času, já myslím, že se vám obnoví ta časomíra aspoň, ale vypadá to, že v téhle z té hře si řeknou, jo, tak ty myslíš, že dostaneš ještě bonusový čas jenom potom, co promluvíš s nějakou asijskou sprayerkou, ale naser si, chlapče, naser si. Tak jo, takže musíme teda pro ní najít tři plechovky s barvou, tři sprayové plechovky a ty budou někde, on si nese ruku. Tak jo, no, tak nebudeme se posmívat ostatním, jaký mají svačiny, jestli jste to dělali ve škole, tak jste zmrdí, protože já jsem vždycky měl chudý svačiny, jelikož pocházím z chudé rodiny. Moje matka si nemohla dovolit mi dávat brutálně nadupaný svačiny, takže sorry, ale byl jsem obětí šikany, svačinový šikany. Naštěstí mi ji nekradli, protože ji nikdo stejně nechtěl, ale já jsem za ní byl vděčný. Díky, mami. Tak, hele, tady vidím nějaký plánek, ale my na to teď nemáme zrovna moc času, abych to fakt chtěl stihnout, tuhle vedlejší misi. Kurva, ale ten plánek je moc lákavý na to, abych ho tady jen tak nechal, takže vidím hřebíky. Vidím baseballku a hřebíky, bude to... Jo! Jste oblíbená kombinace, to je základní kombinace v každý hře. Tak, zkombinujeme, ať máme nějakou tu kombo zbraň. Nejlepší by bylo, kdybychom měli tak nějak třeba dvě nebo tři nebo všechny klidně čtyři, potom i až budeme mít víc míst v inventáři, tak prostě jednoduše ty kombo zbraně vydržej víc a jsou lepší, je za ně víc bodů než ty standardní, to je jasný, takže je do hajzlu. Pozor kluci, já si běžím pro svoje plechovky, ty já doufám, že to stihnu. Bude to fungovat tak, jak to bude fungovat, že jo? Já to prostě musím vyzkoušet, že tohle to, já musím ukojit svoji zvědavost. Pardon!
Oh, jak já tu hru miluju. Já myslím, že tohle to bude. Já myslím, že si ještě užijeme spoustu zábav. Já Sledgehammer jsme dlouho neměli. Tak, co pak tu máme? Foukač listí. Foukač listí je taky super, že jo? Pozor, slečno, ať vám nevyfouknu vagínu. Tak, pořádně, tady vítejte u gynekologa. Trošku to tady profouknem, ať tam dobře vidím. No, tohle to asi bude chtít upgradeovat s něčím, protože to nevypadá, že by jim to zrovna nic moc udělalo, což je asi docela předpokládaný. Hele, tady je zrovna další plánek uvnitř, výtečný. Mají tady luxusní auto zaparkovaný, si ho pak vezmu a stihnu to. Tak já jdu dovnitř. Pardon. Tady to je zase tmavý jak v hajzlu tady. Oh, co pak tu máme? Dračí hlava, deštní. Mecha Dragon Blade. To bude upgrade toho normálního Mecha Dragon, že jo? Jo, potřebujeme Mecha Dragon. A ještě k tomu katana. Takže tady vidíte příklad právě té věci, která je jakoby, která je vylepšením už té vylepšený. Jestli chápete, o čem tady mluvím. Prostě upgrade na upgrade. Tak jo, potřebujeme deštník, potřebujeme klid, dračí hlavu, teda no katánu taky, ale ještě tu dračí hlavu. Tak teď to všechno zkombinujeme. Nejdřív Mecha Dragona. A potom z toho uděláme Mecha Dragon Blade. Ty vole, tohle je tak nakombinovaný. No jo, jasně, takže ty vole, to si necháme v zásobě, to vypadá opravdu luxusně. Hnedka to půjdu vyzkoušet, jen co to tady si sbírám. Ne, nepotřeboval jsem firecrackers, nepotřebuji teď petardy. Kde je ta? Kurva, kam jsi to dal? Jo, výborně, máš to, to jsem rád. Tak jo, musíme vyzkoumat, kde to teda je. Tady to je. A dobrý den, pane strážník. Ježíš, Maravi, tady se střílíte všude do drezu. Kurva, fix. Sklidníme se hezky, ok? Sklidníme se. Ten zvuk. Tak, to je ono. Jasně, salát, já chápu, že máš hlad, Niku. Dobře, teď vezmi tohle. Kurva, Niku, co furt děláš? Máme to? Dobrý, potřebuju to níst, doufám, že ne, protože já potřebuju ty ostatní sloty. Kolik toho máme? Co jsem tady sebral, že... No to je jedno, vypadá to, že máme všechny čtyři plný a jo, tohle to mi vyhovuje. Tak, teď jdeme vyzkoušet toho Mecha Dragon Blade a to mě fakt zajímá. Jo, takže takhle normálně sekáme místo těch hlávek, to je brutální. A takhle budeme lítat a do toho je ještě brát do těch rukavic, že jo. Něco jako takový lítající Chestmere, samozřejmě Crystal. Kdo se do hajzlu jmenuje Crystal, pokud to není prostitutka nebo tanečnice utyče, tak vážně nechápu, proč se jmenuje Crystal, ale pomůžeme, že jo. Dokonce tam má Frank statue. Jo, já jsem jí teďko zrovna zničil tu barikádu, takže jí tady pravděpodobně zabiju, no co se dá dělat. Nádherný. Level 7 máme, má tady chopper dokonce, super. A má, jo, ona tady měla tu plechovku zrovna, koukám. Ty vole, to jsem nechtěl. Kdybych řekl, že máš vzít autobaterii, Niku, tak řeknu, kurva, vem tu autobaterii, ale já jsem přišel pro ty plechovky, jako kdybys to nevěděl, co tu máme dál. Motorový olej, tohle si vezmeme, to jsou další zkušenosti. Jo, my máme dva body, které jsem si zapomněl rozdělit. To mě poser tadyhle. Tak kam to dáme? Dáme to do života ještě, ať máme dost životu, protože ono, když máte vlastně nějak pod půlku, tak to začne, nebo pod ty dva čtverečky, jak to začne tak nepříjemně blikat a mě z toho potom bolí akorát tak hlava. A tady dáme mechanik, dáme PP gain, protože čím víc PP, tím víc, no, čím větší PP, tím víc zábavy, samozřejmě. Tak, vezmeme chopra, teda, no tohle není zrovna, no. A kam ještě musíme dojet, tady vidím nějakou hvězdičku, tady, jo, tohle to bude nějaký challenge, či něco. Na to se když tak podíváme později, ale ty, tady jsem viděl nějaký plánek, moment, já tady zaparkuju. Či je to motorka, miláčku? Zedova motorka. Kdo je Zed? Zed je mrtvej, miláčku. Zed je mrtvej. Jestli víte, z jakého to je filmu, tak jsem moc rád, měli byste to vědět. A jo, takže nějaký maso zpracování tady. O, oh, hele, co pak to? Tohle vidím kbelík. Spiked bucket. Ice bucket challenge. No to určitě budeme potřebovat ještě tady ten meat cleaver. Já to zkombinu a pak si vezmu zpátky tu věc. Oho, oho, takže vezmeme kbelík a do něj zabodáme ostrý věci. já nevím, jak dlouho tohle to budu moc jako dál vůbec brát, protože... Ale to začíná být vážně over the top a to jsme teprve na začátku, to bude mnohem lepší, to bude mnohem lepší, jdeme to vyzkoušet. Tak ukáž, co s tím můžeme udělat. Jo, já mu to dám na hlavu! Ono to prostě zabije, jinak je s tím můžu sekat, ale... Dobře, dobře, musím si sklidnit své bradavky. Nádech a výdech, nádech a výdech, Agraeli. Dobře, tak jo, doběhneme pro tu poslední plechovku. Já tady vidím sice nějaký blueprinty ještě všude. A, tohle je slepá.
nějaký blueprinty všude okolo, abych si mohl vzít tu motorku, že jo, když už jsem s ní tady přičoproval. Hele, tady je dokonce nová. Výborný, protože už na to máme fakt málo času a já myslím, že pak jí to ještě budeme muset i v té časomíře doručit, takže abychom to stihnuli. Já nevím, v jaký jiný hře uvidíte rytíře, který běhá vlastně tady s kbelíkem, který dává zombíkům na hlavy a jezdí na chopru v plný zbroji. Co jako... No, ne úplně v plný, ty kalhoty samozřejmě to tam trošku kazej, teda podle mě to spíš vylepšují, ale... Tragic ending, na to se taky podíváme, protože... To by vás pravděpodobně zajímalo. Tamhle je hřbitov, tam pak půjdeme v rámci hlavní mise, tam to bude super. Tak pozor, já tady projíždím, debilové, a tady to bude, tak jo. Tak se tam jdeme podívat, pak to je tohle to za budovu. Zjistíme to. Oh. Nějaký apartma pravděpodobně, nebo něco. Tak, vem si kbelík, jo, teď se mi teprve načetli textury, jasně. No! Výborně, vyklizeno. To bylo trošku vedle Niku, než pravděpodobně by to mělo být, ale... No, výborně, ty už si to trefil. Tak, poslední plechovka. Super, a můžeme jet zpátky? Můžeme jet zpátky. Co to tady bylo? Něco jsem tady viděl. O, sušička vlasů! Tak to samozřejmě musíme vyzkoušet. Moje zvědavost nemůže být jen tak... Jde s tím nějak jako bojovat? Hodit to po někom, jasně. To je ten nejlepší způsob, jak bojovat. A někde jsem tady ještě nechal jednu svoji zbraň. Já tady nemůžu tady nechat svůj. Jako. Podle mě by bylo nejlepší přijít k zombíkovi a nominuji tě na Ice Bucket Challenge. Takhle. Jo, byl jsi nominován. Takhle jsem se cítil, když jsem dostal svoji nominačku. Dobře. Tak serme na to, jdeme na motorku. Sorry kluci, je vás tady prostě moc na to, abych tady všude rozdal svoje podpisy. Tak tady to projedeme. O, hele. Pozor, není tady blueprint. Já na to ještě nemám ten blueprint. Kurva fix, já bych ho potřeboval. Tady koukám, že bude taky něco. Tohle to je barbershop, kadeřnictví, tady budou nějaký superový plánky. Tady bude nějaká tutová zmrdovina, už to vidím. A ono to není na tomhle patře, asi koukám. Protože pacient rozhodně... Oh, ten účest se rozhodně povedl, ale můžeme si vzít mustáž. No, teď ho neuvidíme skrze tu přilbu, ale vsadím se, že vypadá opravdu fakt pedofilně. Majorsky. Afro. Niku. Právě se z pohledného mladého automechanika změnil na perverzního pedofilního afrorytíře, ale to je normální. Hrajeme Dead Rising, takže podle to je 100% normální. Já vím, že jsme zrovna tady, jasně. Ono to tady není zase tak velký v téhle části, což je pravděpodobně dobře, protože probíhat to tady skrze ty obrovský kopy zombíků, to je prostě na dlouhý hráty. Tak jo, jsem tady. Neděste se, slečno, že jsem trošku změnil vizáž, ale podle mě jsem teďko Kundolab 3000. Mark like this, okay? I respect that you guys do this, even though you get so much shit from people. Je to splněný? Jsme se vrátili. Už? Hope this helps someone get safe. Okay, time to ditch these streets while I'm still kicking. You should too. Hey, you know, you can come with me now if you want. Okay, but don't be thinking you're gonna get any because I don't do dudes, all right? Já jsem tě nechtěl ojet, slečno, ale dobře. Takže teďko se koukám. To jsme udělali. Kolik jsme toho sakra dostali? 12 500, to je hodně brutální. A máme tady safe zónu odemknutou, takže teď se můžeme konečně podívat dovnitř, tím, že to tady vykopneme. A je tady nějaký nový blueprint. Skvělý. Ukáž. Pole. Polearm. Co na ní budeme potřebovat? Určitě kopí, jasně, ale... Ha? A do prdele. Holy fucking shit. Tohle to byla oznamovačka toho, že se začíná smrákat, takže my teďko máme, tady se mění normálně a vlastně denní a noční herní režim a v tomhle tom nočním, jak nám tady ta fešná reportérka právě oznámila, nejradši bych ji ohnul v přímém přenosu, tak nám oznámila to, že ty zombíci jsou silnější a agresivnější v noci kvůli nějaký neznámý mutaci. No to mě kurva poser.
Tak to je super, to jsem rád, to asi pravděpodobně odsud nevyjdu přes noc, já nevím, jestli tady jde nějak jakoby přespat nebo tak podobně, ale zkusíme, podíváme, co potřebujeme teda na to zcraftění toho polearmu, to bych si celkem rád vzal, jakož je to novinka. What? Head rack? To nevím, co je, spare tady máme. Jo, jasně! Stojan na klobouky, pane, jo! Tak jo, tak to zkombinujeme, to bude určitě zbraň století, to vypadá hodně dobře, protože já mám rád takovýhle dlouhý zbraně, tak už mají potom ten správný. Ukaž, jak to vypadá. Wonderful, fuck, jo, ještě ta jehlice na konci, tohle to je respect, baby. No nic, já bych asi nechtěl jí tahat zrovna se mnou, co tady máme? Jo, tady máme vlastně ty naše survivory, můžeme jich mít 25, koukám, a já ji teďko dám jakože pryč, protože já bych chtěl radši jít solo. Oni by se mi stejně jenom pletli pod nohy a akorát by za mnou furt chcípali. Pak jim můžete samozřejmě dát i zbraně a podobně. Jo, koukám, že tady se můžeme oblíknout. Ale líbí se mi, že zachovává tu svoji mechanickou auru. Jo, tady můžete dokonce i zkompletovat ty outfity, jak tak koukám, protože tady třeba z toho disco outfitu máme vlastně jenom to afro. A tady koukám, že máme firefighter, banána. No, dobře, jasně. Tak já si vezmu určitě svoji zbroj, to se mi líbila. K tomu ty svoje kung fu kalhoty. Takhle, to bude kombinačka. A samozřejmě, ty vole. Podívejte se na to, svek 3000 s klimatizací. No, jako já myslím, že tohle to je tak moc svek, jak to zatím jde. Já normálně, sadím si, že Nick, kdyby se tady teďko viděl v zrcadle, ještě štěstí, že je rozbitý, tak by se hnedka sám vojel. A podívejme, máme ještě dokonce i weapon locker, kde si přímo můžeme... My si můžeme přímo vybrat zbraně, tak což je hodně dobrý, jako jsou tady, koukám, všechny, který už jsme předtím měli. Tohle si to vám musím ukázat, tohle si vezmu. Harpunovačka, stojí sice za hovno, ale bude se vám líbit. A tady dokonce nějaký stahovatelný, a tady jsou ty super komba, jo, a tady jsou normální komba. Dobře, takže necháme tady tu spike bat, myslím, že jo. Já mu ukážu tu harpunovačku, protože to je taková píčovina, že to svět neviděl, takže jdeme lovit verliby. To je ta sleč... Pozor, vyletí ptáček. Hej. Jak tomu nemám co dodat, tohle je nádherný. Tohle je vynikající. Tohle je prostě pastva pro můj komentář, protože tady je pokaždý co komentovat. Jakož ty sračky, co tady... To je nemožný, co se tady děje. Ale zkusíme se teda to dostat do těch Zen Gardens. Jo, oni si koukám, že normálně tady na mě už nabíhají z takovýhle dálky, to předtím rozhodně nedělali. Takže ono to teďko bude trošku tmavší, já pravděpodobně, moment, já tady jenom asi... Já tady jenom vylepším gamu, aby bylo trošku víc vidět. Protože já si nejsem jistý, jo, já si nejsem jistý, jak to, jestli to bylo dostatečně dobrý u toho prvního dílu, a navíc teďko, když je noc, tak hlavně, aby bylo jako celkem dobře vidět, nepotřebujeme tady mít super temnou atmosféru, protože jako... To, že tady pak do nich bůrvá dilda a podobně, to trošku by asi tu atmosféru narušilo, dle mýho názoru. Tak já vás tady, já zkouším ten polearm, to mě zajímá. Takže takhle to je normálně bodání a takhle to bude, jo, že je takhle nabere, to je moc hezký. Zkusíme kombo. Kaš. Jasně, zase ho nabodne klasicky, pořádně si ho to, ale jsou za ně větší zkušenosti takhle v noci, protože jsou silnější. Hořícího, proč ne? Barbecue party právě začíná. Tak já vás tady ještě trošku nasekám, trošku prolítnu. Děláme si, mohli bychom si tady takhle tímhle udělat level. Tyjo, to je fakt, ale jak je to super kombo, tak je to teda trhá fakt na sračky. 720, takhle, to je dobrý, to je hodně dobrý. A ještě další kombo, pak máme, už máme čtyřnásobný násobič těch PP bodů. Jak máme teda už to kombo více jak 50 zabitých zombíků, takže takhle fakt nabíhá ty zkušenosti. Já to asi tady normálně až, já to dokurvím, tady ten Mecha Dragon outfit, koukám, že už jeho durability začíná být pěkně dole, ale to mi nevadí, protože dokud funguje, tak funguje a já budu mít za chvíli nový level. No jo, už to tam skoro je, tak ještě kosu, no a je to tam, level 9, máme hnedka další bodík. Myslím, že potom dostáváte i víc bodů za jeden level, protože fakt těch bodů potřebujete na vylepšení nějaký tý. O, máme stovkový kombo! Stovkový kombo bylo dosažený. Máme dva nový body, koukám. Oh! My jsme za to dostali nějaký challenge, či co? A teď si ho zrunuju. Já jsem ho neměl chytnout, já jsem ho neměl doma sešlehat. No, co se dá dělat, no.
ZDC Speaker. Zničte toho, abyste dostali PP. Jo, tamhle to je ono. To jsou takovýhle věci, no, už nebyl, tohle to už není ta věc. Jsou to vlastně takový rozhlasový stanice, které jsou ty zombie defense společnosti, která to tady celý posrala, která čipovala ty lidi tím zombrexem, akorát, že to moc dobře nefungovalo, když se z nich stejně stali zombíci, jak jsme vlastně viděli v té cutscéně. Hnedka v první části tam o tom se mluvilo, asi tady rozdělím ty body zatím. Takže když je zničíte, je to vlastně jakoby další sběratelská věc, mimo těch sošek, tak ještě můžete ničit tohle a podobně. Si dám asi oba dva do meléčka, co? Nebo co bychom mohli? Inventář by se taky určitě hodil. No, dáme to do toho meléčka, ať máme větší poškození na těch standardních zbraních. Na všech vlastně melé zbraních teď budeme mít větší poškození, to je sympatický. Koukám, že moje durabilita... O hele, nákupní košík. Moment, nemůžu ho dolat, hoši, teď když trošku mi dáte chvilku času, tak já se tady jenom ho vezmu. Pojď, jedem. A můžeme jet. Pa, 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 pa. Já jsem se tím zahodil tu svoji pol zbraň. No a to se repes, jedem. Potřebujeme dojet do Zenových zahrad. Jo, tady by měl být vstup, když vidím ty lampionky. Pardon, slečno, pardon. Slevy v Kauflandu. Mají tady slevy v Kauflandu, jedu si pro rohlík za korunu 50, vy kurvy. Cože, někdo tady je? Jsem tady nikoho neviděl. Někde na střeše možná? A do hajzlu, už se mi skurvil i můj polearm. Teďko se mi brzo skurví už i tohle. Ale tady vidím nějaký plánek, takže si zrovna tím zachráníme tu situaci. To bude něco s boxerkama. Vidím tady motor, vidím boxerky, to bude zase kombinace jak svině. Dragon Punch! To zní hodně adekvátně, ukáž. Takže ještě motor. Prosím, kombo. Jsem zvědavý, co s tohle to... Falcon Punch bychom s tím mohli dělat. Tak, Street Fighter. Ukaž, proskočíme oknem. Jo, proskočíme, to je dobrý. Tak se ukaž. Jo, ono to je takhle nabitý tím motorem. A jo. Co to bylo? Řek právě Nick to, co... Když on říká normálně Hadouken. Hadouken! No, jako možná se mi to jenom zdá, ale něco podobného určitě říká, stejně jako, jak jsem jmenoval, Ryu ze Street Fightera. Já jsem Street Fighter nikdy pořádně nehrál, i naposledy, když jsem byl fakt malý harant, ale myslím, že říkal to, co říkal, že jo? Tak to je drsný, to je super, že tady jsou takovýhle reference a parodie a vůbec celkově. A rozhodně máme novou cool zbraň. Tak já si tady vezmu koště, protože tohle z toho už bohužel, no, už to dosluhuje, ale koště to mě nikdy nesklame. A jdeme se podívat teda na ty zenové zahrady. Je tady dokonce dračí hlava a ještě co tu máme, katana sword. To nevím, jestli jde takhle zkombinovat, to jedině, kdybych už měl tu základní tu. A což já nemám. No, jednu katanu bych si určitě asi mohl vzít dovnitř. Tak se jenom je podívat. Ono to tady je zamčený přes noc? Ne, není, dobrý. Ono se to asi spustí jakožto nějaká mini arena, nebo skript, nebo cutscéna, nebo obojí. Spirit of the universe has slaughtered my happiness, and so I must slaughter too. All who disrupt my garden of peace shall die. Oh God, you did this. These people were just looking for safety. You've no right to kill them. Ty vole, ne, oh ne. Výborně, tak je to boss fight, je to pan Z, či jak by se to přeložilo, a teda přečetlo. A vypadá to, že to je teda praštěný jakýsi šaolinský mnich nebo něco podobného. Hele, má tady brokovnici, to je dobře, tu si vezmu, myslím si, že bude lepší než koště. Ukaž ty svině. Teda ale vypadá to, že bude mít dost životů na to, že mu takhle dva broky moc jako teda neubrali. Tady bude nějaká určitě speciální cesta, jak toho kokota sejmout. Je, to jsem neviděl. Moment, zkusíme ty zvony, myslím, že s tím by to určitě mohlo něco fungovat. Kaš? Protože prej asi ne. Tak to teda nevím, co s ním uděláme. On tady po nás bude stříhat tyhle smoke bomby, pak na nás pokaždý naběhne, no praš si do toho. A už? Ty vole! Dana sice umřela, ale doufám, že já tady nechcípnu. Kde ten kokot?
Ty on je nahoře. Někoho tam teď mám asi kurva fix dostat. On na mě ještě i přímo skočí, no tak to je geniální. To je fakt delikátní, já potřebuji nějaký léčení, jestli tady je. Tohle asi, možná jsem na tenhle boss fight neměl jít tak brzo, jak na to koukám, protože vypadá to, že tenhle parchant mi dost dobře nakope prdel. Počkej, tady někde musí být něco, aspoň voda. Přestaň furt řvát, ježiši, ty vole, fuck magor. Mu dám asi Falcon Punch, že se z toho posr... A tady výborně, čínský jídlo, super. Ne. No tak ale, tyhle jeho výbušný sračky mě začínají pěkně srát. Kde je ten debil? Proč je vždycky takhle nahoře? Nemůžu ho z toho sestřelit? Ne, on na mě vždycky... Pojď vole. Uvidíme, co zvládneš proti tomuhle. No, to už by fungovalo trošku líp. Falcon Punch, teda Hadouken. Ale on teda toho vydrží fakt hodně. Ale ne tolik jako já doufám. Tak brokovnice mi právě došla. Fuck this shit. Pojď sem, kde je ten debil? Co to? Začíná se vstekat, jo? Na kurva. To asi není dobrý, jestli má aktivovaný nějaký rage mod, se kterým tady bude dělat ještě větší bordel než normálně, tak u toho bych asi nechtěl být. No tak! Já mám sice svoji zbroj, ale myslím si, že mi asi nedává o moc víc ochrany než normálně. Co to do hajzlu? No tak. No jistě, samozřejmě. To je úžasný kombo, zombie mě chytí, on mě celý stunne tou bombou a pak mi dá pořádnou tady těma jeho klapačkama. To jsou ty boty. Čínský jídlo, aspoň ti ho ukradnu z mrde. Napaď. Napaď. Pojď si pro mě, už máš na mále. Už ti to začíná pomalu utíkat, ty sračko. Jelej, kam to zase utíká ten buzerant? To je fakt idiot. Tak já nevím, jako jestli si tam někde... Pojď, dělej. No dobrý, mám tvoji pozornost, to jsem moc rád. Já zkusím praštit do toho gongu ještě jednou pro prdel. Ono by ho to snad mělo nějak omráčit nebo něco. Když je na tom sloupu, tak myslím, že funguje praštění do toho gongu. Ale teďko na to asi nemám zrovna moc kliku. No, tak kurva. Nepůjdeš tam, vole, ty malý hovno. A teď tam, on tam zdrhne, on tam poje se vždycky... Tam pojď schovat na chvíli, když mu dám nakladačku, ne? No nebo taky prej asi ne, no co se dá dělat? A počkej moment, něco s ním můžeme udělat? Jo, můžeme mu dát do držky! Ty kráso, takhle si ufiknout hlavu, sám sobě, to jako vyžaduje určitý umění. Tak máme atributy, máme jenom jeden bod, tak to zkusíme dát do inventáře, ať tam, když tam hodíme ten příští, tak se nám odemkne další slot, protože já koukám, tak když to potom kombinuju ty zbraně, tak hele, něco z něj vypadlo. Happy Good Mart. Aha, takže to nám odemkne nějaký obchod, kde bude pravděpodobně, to bude někde tady blízko, a bude tam možná i nějaký nový plánek. O, máme i tu jeho tu, Gundao. No, každopádně, jak jsem říkal, dneska to tady teda zapíchneme, tohle to bylo docela dost záživný. Jo. No,
Myslím, že jsem teda trošku posral ty mechanismy, protože bych ho měl po každý schodit pomocí toho gongu z toho jeho sloupu a potom vlastně on je omráčený, můžete ho chytnout a trošku mu nabančit do kebule, takže to spíš bylo takový, že jsme se mlátili a bylo to o tom, kdo chcípne dřív, ale i tak se mi to líbilo. Každopádně, dneska to tady zapíchneme, jako vždycky, díky moc za sledování, díky moc za vaše odběry a podporu mého kanálu, jako vždycky mě moc potěší, pokud hodíte palec nahoru nebo odběr, pokud ještě nemáte. Jestli chcete vidět celou tuhle sérii, tak samozřejmě hoďte ten odběr, protože to dotočím až do konce. Vpravo nahoře budete mít tlačítko Dead Rising 3 playlist, kde najdete seznam všech videí z téhle hry, hru vlastně dohranou od začátku do konce. V popisku pod videem je ještě odkaz na obchod, kde můžete pořídit moje trička a samozřejmě tam je i moje facebooková stránka, kde bych byl moc rád, kdybyste tam hodili ten palec nahoru. No a uvidíme se teda u další části, zatím mě tahle hra sakra baví a uvidíme, jak se vůbec bude vyvíjet i ten příběh samotný, protože nějaký by tam aspoň jako měl tak nějak být a nějaký ty absurdní situace, ty tam ještě určitě budou a budou mnohem lepší, takže do té doby nezapomeňte, že každý z nás je jak trošku hovado a u další části zase nazdar!